Servus lidi, tady je Eldy. A Roky. A chtěli bychom vás přivítat u takového slavnostního okamžiku, že od té doby, co hrajeme Antant, jsme se konečně dospěli k nějakému stádiu a po té neuvěřitelně tuně komentářů o tom, jestli byste si s náma mohli zahrát, jsme se rozhodli, že si necháme hostovat vlastní server, tudíž jsme tady na serveru AELP Official. A server pro 15 lidí zlepšenýma podmínkama, což zahrnuje častější airdropy, jiný zombie spawny a trošku větší šanci na spawnování itemů. A troufám si říct, že trošku inteligentní admin tým. To jsem si troufnul moc, že jo? Jsme inteligentní. Ale bude to, doufáme, že sranda. Tento server je přímo vytvořený pro vás. Mm-hmm. Nevýhodou je teda 15 lidí. Je ve zkušebním provozu na jeden měsíc. Uvidíme, jak to bude za měsíc. A IP bude v popisku a objeví se vám i teď na obrazovce, protože kdo se kouká do popisku, že ano? Já jo, teda já ne. Já nevím. Takže uvidíme se u nás na serveru.